Jak zdrá zase, ty vole, podle toho ukazatele. To je takový humorista. Doslova přijdeš do Kaufu, zeptáš se prodavačky, kdybys našel banány, ta konverzace skončí u toho, jak otevřít svoje třetí oko. Na modrý je debug. Já se neptám v Kaufu u prodavačů, já se bojím. Tam tady. Mrtvej, a ještě tady na modrý někde byl. Naše konverzace s Melicharem zcela jistě končí o tom, jak se otevírá třetí oko. Běží za váma s Riot Shieldem. Co tam? No, mluvila jsem. A který idiot ty tady dělal píčoviny s Riot Shieldem? Tak. Ale furt máš na sobě thread z 50 metrů, já ho nikde nevidím, musí být někde začupený. Už drhá dál trochu. Já jdu pro bedny, mrdám to. Tak, čas na loadout, zoufalci. Ty už bych tady vzal zrovna i bounty. Tady, tady se někdo koupil u toho druhého shopu. Aha. Tak to je tam, co padá. Na střeše. Ty zvuk. Vidím ho, jde dovnitř, je tady. Na modrý je týpek. Jsou i zatím, jo, bacha, jsou i za oranžový. Je tady celý, narvaný, nemá kama. Koupím rychle ten loadout. A na mě! Kámo, to jaký mají aim, jebe jim. Kde? Jsou i zatím úplně. Jem pěl se schodinem. To jsou nějací god gameři. Rvou prachy, to kupte. A to krv. Loadout. Pa pa. Ty spíš bude na střeši tak bacha. Nebo na schodech. Jo, jsou tam 50 metrů, nejsou až zatím. Teď bude někde v bar, tady je v tom baráku, bude podle mě. Jo, podle heartbeatu tam je. Jo. Stunnul si ho? No. To jumpoval. Není tady, ty vole, už to jumpoval, no. Někde před námi utíká k shopu. 22 metrů je tady v tom baráku teď. Jo, druhý patro, druhý patro. Fatal, nemá, je crack, je crack. Cool. Mrtvej. Druhý down. Oba dva mrtví. Let's fucking go, chat. Bacha na ty snipery na 60. Tam prostě hoši čupy. A mrdeli mě na hroznou dálku. Tak, jsme v zóně, úplně až po koule, to je ideální. Je na, na budově nahoře, tady. Hey, I'm moving this way. Okay, loadout. Aha. To jsou voní. Mám dobej uvala, nevidím.
Je tady, na oranžový, už je v říku. Má, je krek tady. Je krek tady. Jeden nemá taky, jeden je úplně krek. My jsou jenom dva a stejně nás takhle dávají. Jo, on je ještě vpravo totiž, on je dole, už to jumpovali. To jsou nějací god gameři, kámo. Utíkej, Mašo. Zdrahej. Nech nás. A běž pryč, daleko od toho train stationu. Utíkej pryč, pryč. A vás jdeš tak pak loadout. Já jsem si ho koupil. To bude nejhorší čas na mapě, souhlasím. Věřím ti, pupíčku, to zvládneš. Chat, ještě někdo z vás mě označí a napíše, že jsem pupíček nebo páníček. Tak, máte permaban z toho kanálu a už se nebudete moc zúčastnit společných aktivit. MP5 v gulagu, jsem nikdy neprohrál jsem MP5 v gulag, jako seriózně, fakt ani jeden jediný meč jsem MP5 jsem neprohrál a to je čistý fax. Fakt ani jeden jediný. Trash, říkal máš. Když se podíváš do mý historie, tam je nula prohraných gulagů. Je to, já mám loadout, to je. No tak, musím vzít káru. Já vezmu tady tu káru a dovezu ji k tobě, jo? Tam jsou, tam je jeden tým. Nejsou, Mášo, vole, relax, ty jsi špán. Jo, tady fajtí. Joink, můj automobil není. Tak já vám to tady hodím, vole, ten loadout. No tak hoď, tady k tomu hodím. Házej. Teď, dělej! Teď dělej, Mášo. Krapici. Páničku, ty jsi s tou MP5 neporazitelný? Jo. To jsem. Teda co? Ukaž historii. Hej, moje chat historie. Moje prohlíží historie, prohlíží chat. Byli tam soužení. Musíme tě nechat, Mášo, sorry. To jsou ty god gameři, Mášo. Oni by nás zabili. Jste v kvíli. Já jsem tam byl paní a ten kokot mě zprazí. Já jste půjde, já potřebuji nějaký náboj. A jdu pro skimenč. Neboj, Mášo, tady uděláme skimenč a všechno bude v pořádku. Mňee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 e
Mám týpka mrtvýho. Prachy, vestu, všechno. Ty vole, on je úplně totál. Total. Na loadoutě nej a nechal se takhle rozflákat. XD. O, oh, stuník. Kurva, jsou tam další. Tamhle jsou hoši, jo. Chceš armory? Vem si. Je tam koukal. Je tam, no. Jsem mu zajebal kamaráda, tak teď to tam čupí sám. Já tam jako bed loadal? Ne, ne. Kurva, zapomněl, že nemám heartbeat a smrt. Co ti jebe? Jeden nemá armor. Jsem zašel za roh moc pozdě. Aaaa, hej, tam jsou všichni, tam jsou tři, mám pocit. Ser na to, pojď, jdeme koupit loadout. Budeš koupit len loadout, Gilovče? M13 je weak? Není weak! Je jako... Ta ramka mi přijde lepší, jo? Ne. Your opinion is wrong. Je to z mojí línu. Ne,
Čau, čau. Jsem tu. Máš se páté, jo? Nějaký ARK, jsme ready. Tady někde... Tady u toho shopu je bedna s municí. Co to můžu vzít? Tam koumaný už. Tří je slabá na dálku. No a co? A kdo se ptal? Kámo, asi kurva, když na ní mám reddo, tak ji asi nebudu používat na dálku, ne? Mě snipí z toho Boneyardu. Tak udíkej pryč od Boneyardu. Následuj nás. Vy jste rozdělaný, ty vole, to mohu následovat dřív. Jsme, no. Jojojo, lovcově tam jsou náboje. Dobrý, máme skoro na další loadout. Čas na, já bych potřeboval munition box, jo, ty tam. Tady. Už jdu! Kde to začupíme? Pojďte se střelit ten chopper. Au, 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 au! Ty, mě sniperu. Už jsou ve storage, 250. Kde u toho vstěla byl jeden. Aha, hm, my jsme tady otevřený jak svině. Utíkejte pryč. Pušou nás, pušou nás. No neříkej, proto utíkáme, vole. Tak řekl, ne? To je dobytek. Já jdu. Dobře. Asi utíkej to, no. To jako, co mi dal. Oni jsou god gameři strašný, ty vole. Mě nás úplně pičujou. Nemá armor jeden. Druhý nemá armor. Jeden downed. Jeden je skoro dead. Mám druhýho down, eliminated jeden. Dovnitř, tady mám armory. Pojď. Na střeše a... Já jdu tady dovnitř. Mě to zabilo. Jo, tam nejsou dveře, no. Vy to možná mě... Můžeš zkusit zvednout. Tam jak je ta bedna s tou municí v té budově. Jo, vidím ho. Máš ho? Už jumpuje. Vyšuvat. To je celý další skvěl. Unlucky. My jsme tak unlucky. Musíme chodit dřív jako. Já jdu hrát graučko zase, ty vole, mě se stýská strašně. Chat, mě se tak stýská po graučku. Já ho chci zpátky do svého náručí. Chci ho laskat. Chci ho držet v rukou pevně. Jdu si ho udělat. Grau. Ufaga. To je stejně na hovno, protože má... Tracery, Monolithic... Archangel... Já si kejchnu. Ha! Ty vole, nemůžu. OK, mám to ready. No tak to ukáž! Jdeme na to. Chat. Salieri,
O můj bože, chat. Uzřel jsem to nyní. Valhalla is coming. Počkej, to jsou Prodigy, ty vole. Už mi tady hrajou Prodigy, kurva. Myslím, že tady mám jenom non-copyright songy. Nemáš mít title, ten support the creator a Graeus? Měl bych mít, no, když se jdu, kurva. Ono tam je. On tam je? No, to je. No. Tak v tom případě nevím, co se řeší. Já jsem něco chtěl, ty vole, a už nevím, co to bude za peníze. Gandhi, díky za roční resub. Děkuji, děkuji. Tam lodi jak sraček. Už jdem. Ty vole. Hej, teďko sledujte, jak budu mít 5k damage s tím graučkem, kámo. Protože budu back, jako když jsem to hrál na jaře. Máš ho? No. Můj jedničky do desíti, kolik mi, na kolik mi věříš? No jako s každým slibem nebo s tím graučkem? S graučkem. No tak 5. To je docela dobrý. Tým snad napadá. Dva týmy. Je to moje! I pevně sundal. Už. Ten ho tam bije druhej. Peten smash. Může. Co to má? Už má samopal. Má crack. Já jsem se zachránil. Beru dígla, jdu nahoru. Tam na tady. Pěkná práce. Mrtvej jeden. Dobře, ještě jeden pode mnou. Já vidím, vidím. Já už tam. Už mám bizona a self-kodu po něm. Jdeme určitě utnout. Mrtvej, ještě jeden tým. Je tady, je zalezlej, tady v týmu se stěch. Tady je jeden. Já mám malou nábojů, mám 5 nábojů. Nevidím ho. Nebude. Tak ne. Naproti v budově jeden. Tam ozývali ty markery. Na střešeno. Jo. Snažil se s tím RPGčkem. Tam byl já, vy debile, já vole. Jsou tu dva. Píčo, má broku na blízko, oni prostě. Ty píčo. Zazbavně, no. To je mrtka. Někdo zajebal. Já jsem to zajebal. Bude ve čtvrtek stream z Night City 2, je? Jo, bude, no. Haha! Můj hra tam, on šel tam, já byl ready tam. Taktika, chat. Jdu na tu bednu. Tam high count tady. Foda se, Tomei ban. Fegal se fode. Tady je další squad. Jsem squad, kámo, tam je prostě squad. Přímo na té bedně. No, okej. Okay. Jak jenom ten Marshall ještě chvíli svítil a potom ty vole, se pro jistotu vypnu. Preventivně. Ale já bych řekl, že ten Buneart. Co? Fakt? Já bych řekl, že ten Buneart není úplně. Ne, ten Buneart je super, akorát my jsme slabí. No. Jo. Nebojte se. Jako kdyby tam nepadlo dalších 5 týmů, který by všichni se fokusoval jen na nás, tak jo. Ale takhle ne.
Víte, jaký je tvůj vztah s Herdinem? Hele, od té doby, co je s Míšou, nic moc, ale kdykoliv, kdyby mi zavolal, tak bych se něj přijel a šli bychom na to. Za 5 hodin matematika, v pohodě. Máme taky matematiku dneska. Krát později. No, jenom chci říct, že se tě asi neváží, víš co? Jako, kdo Herdin? Mě? Proč? Jak jako, co? Zase nějaká mažabička. Pověz mi více, rozeber tu myšlenku. Co my někam dopracujeme určitě k nějaký pointě. No jako, že jste kamarádi a on tě vymění za nějakou ženskou, to prostě není fér. Jseš kokot? Já s tebou souhlasím, Vampire, no. To se mi děje furt teďko, ty vole, i s Melikarem. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. To je zóna. Oh, ani jeden skavenč na Boneyardu. Tak to asi znamená, že tam Google ne, nemusíme. Nemí to. Jako ta zóna je chlap, mění kamarády za pořádný chlapy. Jako když mi Blitz útek s Radovánkem. No, no. Stejně skáčem. To se zrovna událo. Kdyby je Valhalla, dneska odpoledne, jakmile vstanu. Když jsi mohl koupit jenom jedno Call of Duty, jaký si koupíš? Call of Duty Modern Warfare 2007. Nejlepší Call of Duty, které kdy vyšlo. Napiš to česky, nevím, co je to ujo. Ej, dále, ty vole. Nikdo se mi nepadá, dobrý. Aspoň jsem nikoho neviděl. Morgana neříká jenom tadyhle to, Morgana říká i tati, podívej se na ten počet lajků na mých uměleckých fotkách. A otec. To... O můj bože, jdeš na uměleckou školu, platím všechno. Děkuji tati, dělám si prdel. Kill yourself. Art school, what a fucking waste of time and money. Nasral tři holky prostě z chatu, co chodí na umělecku. Tak já to ale nemůžu, to říkal, byl ty prank, ne já. Za to může ten Aziat, co teďko rapuje a má tuto temnou minulost. Tam někdo je. Tak, tam nejdu sám. Takže strejda z tebe chtěl udělat právničku a ty jsi místo toho šla na uměleckou? A je, teďko přijde, teď Máša, ty vole, aktivuje svůj mod, nesnáším všechny ženy. Ukaž nám toho misogynistu v tobě, Mášo. A já mám rád ženy s uměleckou školou. To je čura. Protože všechny mají modrý vlasy, vole. Takový debil. A stupidní názory. Ale jich Twitter vůbec nemluvím, ty vole. Art house Craigasm. To jsou ty art děvky, jo, ty mě vždycky rajcovaly, ty kurvy.
není nic lepšího, než když jenom chceš, aby ti vykouřila péro a ona začne citovat ničeho. No můj bože. Poslouchej K-pop jak Gilovec. No a? Gilovče, znáš nějakou ženu, která poslouchá K-pop, se kterou by si mohl kopulovat? Znám ženu, co poslouchá K-pop, je to Morgana. Bože, chodí na uměleckou školu, takže to asi nevíte. Kámo, jaký tracking mám? Já si jdu dát facku. To má, se jdu zabít. Mě taky. Mrtvej. Zabili jste? Nebo? Tady je dva. Lego, já jsem zabil jedno, no. Tajemství, jak sklízet ty nejsladší plody života, je žít nebezpečně. Jo, takže... Takže co mi říkáš je... Začít si s holkou z umělecké školy. Protože to je nebezpečný životní rozhodnutí, jo? Abych jako sklidil ty nejsladší plody, jak říkáš. No a nevím, ty vole, proč nekopem loadout, kurva? Proč se tady přestřelujete s nějakýma debilama? A tak to mám v píči nějakýho snipera, tady je helikoptéra doslova. Dělej! Tak na něj vám poslouchá K-pop. Ty taky. Ne, vole. Pořád čekám, až skončí koronapůl s Gilovcem a Blackpink. Zmrdu si doslova ty lístky v O2 Areně, budou nejlevnější za 2500 a budou hned vyprodaný. Takže za prvý si nebudeš moc dovolit a za druhý ani nestihneš. Já tě koupím, zmrdu si v pohodě. I VIP koupím, jo? Ne, jediná záchrana je, že bych je koupil já a šel s váma jako váš otec. Jako doprovod dospělý. To je dobře, jsme vyvolení. Hoď mi to. Máš na rozdíl od tebe, nemám art Instagram. LOL, ty vole, Morgan tě docela grilluje. Rozdíl od tebe budu mít jako budoucnost vole v životě, jsou s IT školou. Tady další armor box, já už jeden mám, nikdo. Jo, beru. Jdeme, už máme loadout, munici, takže helikoptéra. Nějaký hunter mark a jdeme zabít nějaký kokotky. Byl další na svým německou školou ve včetu. Když krsíš hentai a máš Patreon, tak máš peněz jako sraček, kůmoři jsou pořád, ty vole. Kámo, představ si, Kleina, co teďko vydělává na zakázkách, teď si představ, že by kresila Rule 34 nebo Fury Porno, kámo, to by doslova měla větší měsíční výdělky než já, úplně legit, no cap teď mluvím. Vem to! Tady je dole týpek, na modrý. Jdeme hantit ty jasný dementy. Je dole v metru jeden. Tady přistanu a jdeme ho zobnit. Dám UAV. Shit, kolik jich tady jeden je vlevo. Ty píčo, to graučko je back. Jsou ještě dole, no. Jsou no, jeden ještě v autosalonu. Vítaz tu čtyři, jo. Já jdu pro toho na autosalonu, ať nám nedá záda. Mě spolu asi fatí, nebo? No, tak ale ne. Bude. Chudák, on tady zrovna dělal recon. Oh shit, jich je víc. Kam hard beat? 38 metrů před náma. Má ghosta, ty vole. Je v tom, ten dneska showstar. Jak jsem si ho nechal dát takovýhle trapný záda, já jsem idiot. Odjel, jo, máš ho. Ještě tady přejmenu. Ty sračko. Bacha, pojemám z autoshopu jeden. Teďko mě vykropil, budete ho mít někde to. Tam, autoshop. On prostě odjel. Já dám gulák a rubek. Máš ho, kde seš? Pay attention, you'll be out there soon. Se budem dělat jako. Get yourself sorted, you're up next.
No a po žebříku, ty vole. Vidíte, kde je na fešo? No, u těch nádobů. Ten se moc líbí. Aha, tam není. Takže je až na garáži. Všechno patří na pizzu, když jsi dostatečně odvážný. Bráško, povídej mi o tom, ty vole. Tu pizzu, co se mi uklohnili u Silent Hillu. No kurva. Jsou tři loadouty. Poneme je týpek s arketometem, jo? Je, no. Jo. Zabij ho, Mášu, je doslova tady. Ty pičo. Ještě nechoďte ani k tý heleně, to jsou vaši týpce. Gilovče, kup mě. Mám tu helikopteru a i vletně koupit. Ale to jsou... No, tak spolu s Mášou. No, ale... No, ale my... Mě to pije. Zase máme sandwich. Jak jinak? Tak proto máte helikoptery. Ale ta, oni míří na tu helikopteru. Takže když na ní nastoupím, tak kup a smrtvej, chápeš? Ne. Nechápu. Byli tady v baráku, nebo jsi proskočil oknem? Je, jsi asi čárně. Dostal krek. Jo, ty kurva. Může být... V tom auto jsou byly týpce, ne? Nebo co? Může vzít auto a sniper jedě tam nadal. Jestli dá headshot, máš. Máš ho... Vyser se na sniper ani s lidmi z airportu. A běž pro můj prdel. Máš ho, pojď sem, jdu to auto. Skonzumují. Spolu s kamčeli jsem. No vidíš, selfko, ty vole, to je ono. Tě spektím a hnedka si, hnedka máš streamer loot. Exit gamer. To je nějaký shop. Jdem, kupte mě. Jo, jo, ten je dobrý. Koupíme loadout, já si koupím armor. A pak vyděláme návoj. Co? Já to jdu proběhnout. To je zase ten nejhorší shop. Já koupím. Tak nekoupím. Halo, u nich vy... Máš ty štuky. Co? Nice, jsem back. Jo, no. Mrtej, mrtej. Team vibe, ty piče. To je ten mission box, když tak. Pěkná práce, kucí. Stej dám rýt. Koupil loadout, dej mi píče. Já koupil loadout. Jaké kouzlo používáš, abys měl tak svůdné kouty? Kámo, mám dva shieldu, asi možná... Můžeš koupit dvojito shield. Já to nechci říct. Chat, zastavte mě, já to nechci říct. Chat. Tvojí mámo, vole. Chat, prosím, zastavte mě. To je hruška týpe. Troll emoji. To je docela hruška troll situace, nebůl, ha? Musíme na ten recon, jsou zároveň dva cápci, takže je vystřílíme. Yep. Kdo se fajtě? No, ale to potom není zábava. Fóra mě najíždí ty kouty už taky. Hruška do youtuber. No, proč si do Niku na Twitch dáš, že jsi youtuber? To je jako kdyby si prostě přišel do školy a měl zápis na nápis na zádech. Zmlaďte mě. Neměl Plagreus Alpa na Twitchka? OK, to se nepočítá, to bylo, to jsem ještě nebyl na Twitchi. Requesting recon. Oni jsou na ty asi čárně. No jo, na asi čárně čupy. Teres přebíhají tři na oranžový, čtyři, tam je pět. Primary objective accomplished. Recon intel secured. Jaká je zóna? Neříkej mi, že bude, jo. Pojďte jdeme zabít ty, co nám jdou záda, serte na tu... Kamu, nechoď tam na to! Ser na tu zásičárnu, ať se tam vymrdají. To je nebylní pozice, tady nám jdou na oranžový. Nám jdou doslova tři hoši. Úplně otevřený, připravený na anální rodeo. A ty tady děláš opičárny.
Slyším panc? Ne, nesleduju opata. Wow. No tak to zase bylo... máš ty vole Edgeward. Za chvíli řekne něco o prášcích, ty vole, a já končím. Ne. Ty vole, UAV mi padlo z bedny, kurva, to je loot. A, ale. Tady vzadu. Co má baráka, má? Jo, je v baráku už. V druhém patře. Jo, jo. Bude to jumpovat možná, bacha. Jsou tu dva. Tři tu jsou, co ti jebe, oni jsou nagoustovaný. Skáče jeden dolů, jeden tam zůstal, jeden píkuje schody. Jo, zabil jsem. Tam. Mám si vestu, Mášo. Jo, no, počkej, to je ještě. Asi jenom v pohodě. Ještě jeden tam byl, jo? Yep. Máša to dobře pozná, tak má právo si z toho robit srandu, píše Morgana. Gilo, kde seš? Poslední za rohem. Nice. A jde vám zóna, tak pohněte a musíte mě znova koupit. Tak to je extrém. Nevěřím nikomu, co říká něco o Niku a přitom byl chvíli na Twitchi, teda na YouTube jako Agrelu video chřepčím. A... jako to bylo docela funny, bráško, jako kámo. Kdo může s čistým svědomím položit ruku na srdce a říct, kdybych přišel na Vojtěchův YouTube a jmenoval se Vojtěchův video hřebčín a nezasmál by se, doslova kdo by se nezasmál? Nejem no, jako podle mě nikdo. A ne, se ve 12 smál, ne? Podle mě, chat. Podle mě jste pokrytci, podle mě byste z toho byli úplně mega vytlenení. Tak mě kry. A pouze si ze mě děláte špásy nyní. Pojď. Je to tak funny jako s vtipy od Stejka. Ok, moc, Samali Elianus, jedna, permaban. Nechci ho vidět na tady svém streamu. Odstraňte ho moc. Užka do YouTube. Taky dobrý. To si přijáme přátel. Fustí mají jiný smysl pro humor, tehdy jsem ještě nebyl fustí, ty. Opis. Echo, zas, no nemyslím jít přes airfield, a měli bychom, ne, No, nevím kudy půjdem. Už jdu. Spíš kam padl tady ten opičák? No, napravo, tam pravou stranu, přes airfield nejdu. Jude streamer je tady, no jistě. Je, Johnny Salieri, vítám vás. Nerseus, díky za novýho saba ve 3 ráno, boggers, chat, chci vidět pořádnej hype, chci vidět popchampej, chci vidět gachi, tento muž právě dal novýho saba. Přivítejte ho do tady jestli komunity, označte uživatele Nerseus a přivítejte ho tady, jak nejlépe zvládnete. Nikdy to slova neudělal. To je moc noted. Jedeme udělat tady tu bounty, teda bounty, výkon. Já už jsem tady dlouho, no já vím, já jsem si tady teprve teď počínal. Můj homosexuální přítel. No a čist. Nerseku spíš, Akimu spíše nikdo tě tu nechce, krete, ne, ty to je úplně nejlepší. Jak takhle přeje tomu novýmu sabomy a má ten modrý badge těch gifted sabů vedle Niku. Aha, čtyřkolka. Ty píčo, nahoře na skalách je sniper. Jo, tak. Bacha, jsem to sandwicha. Já vidím ho. Je tamhle. Běží víc doleva, označený. To je na hovno, ty vod je strašný high ground count. Já jdu pro káru a jdem do prdele, to je úplně na píču. Ty vole, teď když si vezmu zbraň na blízko, tak všichni ty vole jsou na dálku, že bych potřeboval ten triple scope. Jsou fakt kundy. No. Drž. Zmrdí se. Máš ho? Musíš se dostat sem, kde jsem já, aby jsme odjeli. Jo. Ty vás jsem úplně vystříkaný. Dobrý. Lid. Aha. Jsem to nemám tady chybě neuvěřitelný. Ne! Mášu, ne. Dobrý. Jas. Tak ona mě vidí, ne? Nevidí. Pojď. To si to rychle zaberem, super rychle. Štíte.
No, taky to třeba, no. Už jsou blízko, už nás, jsou tady, jsou nás. Si děláš prdel. Ty jsou docela zmrdí, no. Na střeše, jen tam. Pěkně. Kde je máš? Já jsem nedal za toho, co... Ty vole, vlevo jsou na skalách. Jo, je označený. Sniper, už někdo jebal. 98 na kartu. Furt míří, míří. On ještě u toho shopu, já tam. Jo. Já jsem v pohodě. Co zvednu asi, že tak... Nebo, což tady? On to dodělat, nebo? Jo, dodělej to, já nemůžu přeběhnout. Chora zík ze gifty celá pro Veroniku. Ty pičo, to si děláš kozy. Máš ho, musíš to dát. Máš tam hnedka shop a máš 11k, máš ho. Jsi moje jediná naděje a můžeš tam koupit airstrike a poslat. I armory můžeš koupit. Tam kepky v tom baráku, jo, Gělovče? Já sám nebo... Nevím, nevím. Vidím tam dva, jsem tam dva. Holky už neletějí na romantiku ani na výlety, co takhle gifted sub? Kamo na gifted sub? Zára, vzod. Ještě. Ještě tady jo, na modrý. Už tam běžel, Mášo, co viděl? Já bych pošel tady tyhle. Zaběhni do baráku s Gilovcem. Jsem nad nama. Já se vyfajtí, tyhle. Ještě se mnou, se mnou, se mnou. Proč si nesvičneš na zbraní nablízko, když střílíš v budově? Mám druhou sniperku. Díky mi, Mášo. Mášo. Dík, Mášo, v pohodě. Gilbert, opět ty vole God Gamer, za tím co máš a mu vůbec nepomáhá. Jsi měl půjčte tolk, vole, já teď říkám levo jako... Tady je skevenč, ty vole, ty ještě stíhneš. Super, pochcel, ne? Ty vole, kámo, to je jasný cash. Jasně. Na nákup, tohle je nejlepší taktika. To je nejhorší. Tak. Ne, ne, Máša je nejhorší. To si spletl. Víš, máš tady nákladák, to je paráda. Tak máš tam její trofinu vzadu na tom nákladňáku. Přesně v tom baráku, ty mě zajebali. Byli tam přímo před tím barákem, jo. Jsou už ready. V té rychle nějaký query. Jo, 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 jo. Kábu, já dík. Tři. Použil ví. Kámo, top 12, jestli dáš top 10 situací, tak tě nazvu God Gamer. To jsou čupiči, ty vole. To je nejlepší hra světa. Máš nákladák, to je v pohodě. Vyjeď nahoru pro tu další metu a pak tím nákladákem zablokuj shop a ještě raz kup. Já je to tak přes piču. Co to kurva Little Devil, ty vole, napsal? Mám pocit, že ty vole, kdyby tady byl Besser. Tak mu na to odpoví, ty vole, že přesně to je slovo chlapa. To je i můj fotet, ty vole. Aha, Mášo. Jaký je tvůj původ přesně? Jsem Turek, víš co? Ale Turek není cigán, ty vole. Přejet někoho za to bude, tak. Neče, tam běhá, tam běhá, ty vole, po skalkách, vidíš ho tam před sebou. Tady před sebou trochu doleva. Jezdí dokola. A tady potím. Co je vyšle? Lol. Jedu, čus. Hej, ty to už nejde. Ne, dobrý, už tam to. Ty vole, 9. místo, let's go! Chat. Není to úžasné. Ty vole, Máša měl větší damage jak já si vyslabím.
Tak to jako já nevím. A to jsem dvakrát cykl u toho skurvenýho shopu, když jsem tě měl zvedat. Já taky no. No. Čo je, to je docela trapas, no. Tyto graučko mi moc nesedne, ty vole. Asi už s ním neumím hrát jako za starých let. Nevadí. Ještě furt tu mám kilo. Na který nemám žádný dobrý skin, ty vole. Není tady nějaký dobrý skin na kilo za 1200 cod pointů? Proč se neobjeví? No, počkejte, ty vole. Tohle je kilo. Dying Light je tady, to je hezký. Homecoming, jo, to je Tamara. To je Ghost. Grab. Ty vole, to je tenhle ten skin, ten je tak... tak... odpornej. Já ho musím mít. Tak, to máme. Vlka. Komando for gripe. No stock. Zoptimalizovaný ty Cold Wary, je to lepší jak Warzone nebo ne? Mulťák jo, ale tak Warzone nemůžeš porovnávat s klasickým mulťákem, že jo? Jako oproti klasickému třeba. To běželo asi stejně jako tady mulťák. Jo. 120 fps, stabilní chy se streamem, no to samý single. Otázka je to, jak to bude fungovat ve Warzone, no Warzone vlastně je stejný. Jako to, takhle, ty Black Opsy mají DLSS, když máš RTX grafiku, takže se tam dá hodně nabustit výkon. Je, Salieri, vítám vás. Hruško, dík za novýho saba, chat, přivítejte tady, Hrušku, novýho saba, pořádnými pokčempy. Já jsi z něj dělal tak dlouho prdel, že musel dát sab. Ale já jsem si z něj nedělal prdel, já jsem jenom řekl, ty vole, joke na youtuber ve jméně a co jako. To se jako nesmí? Nic neříkám. To je jako zakázaný. Já si nesmím jako dělat srandu ze svých subů potenciálně. Nemůžu říct jediný vtip na svoje suby. Ne? Jsi hodnej vole, to se ani nepil. Já respektuju spoustu lidí tady na tomhle streamu, včetně lidí, co chodí na uměleckou školu. Downtown. To je ještě horší jak umírat, ty vole. Jeden vtip a beru tě k soudu. Co seš zmrdu, ty jsi ta typka, co dělala od lidky vagín a pak zažalovala pstruha a šel před soud? Nauč se hrát Galil, je po killu druhej nejsilnější. Galil mě vůbec nesedne, ty vole, tím recoilem. Taky si před šéfem neděláš prdel ze šéfa, to je něco úplně jinýho jebetí. Vy jste moji šéfové. Můj šéf je doslova... Twitch. Trucha jeho předpovědi, že potom co se odhalíš, končíš. Jo, to bylo funny, jo. On se cítil, ty vole, tak strašně mocně, jak měl ty moje fotky. A já jsem chtěl zůstat furt zahalenej, že prostě ty vole, bylo. Bráško, Vojtěch, kdyby se odhalil. Konec normálně, ty vole. Konec, kamaráde. No, no. A kde jsme dneska, ty vole, no? Hold prostě cesty páně jsou nevyspědatelný, ty vole, někdo se někam tam... posune, někdo... Ty píčo, okej, okay, mrdáme to, doleva víc, nebo někam. Join! What the fuck, čmají znovu, to je god game. Teda v tomhle případě spíš god zloděj, ale... Ty vole, tady ve skladě jsou další tři hoši. Give of chest, drhej já, to je v tobě. O, on už čeká ve okně, to je hovno! Tak,
Tolik bych jsem čekal. Dal dva týpky. Ty jo. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. Nevadí. Já nestuduju vysokou školu, what the fuck? Studuješ, máš, že to tu někdo v chatu řekne. Uměleckou vysokou školu. Máš a studuje uměleckou školu, pro jeho otec to chtěl. Máš a vysoká škola. Kámiš, jak by to vypadalo? To vypadalo. Mášo, ty chceš nové PC? Pod tomhle? Ta žákovská knížka tam. Je to horší, než jsme mysleli. Tak já studuju střední IT školu. Je to horší, než jsme čekali. Mášovi chybí větší píle. Je stále panic? Co? A vytrvale se bouří proti ženským. Tak to není fér! Mášo, není už čas dospět a pustit ženy do svého života? No. Budeme jít na loadout. Hej, Gilvec, u shopu, u té poslední bedny, co na tam koupíme loadout. A koupíme nějakýho troubu. Ty pičo, nemusíme, protože někdo ty vole. Ale tady tým jo, on prostě zapomněl. Někdo se mohl to jisté opýtat tebe? Co? Já jsem naprosto ready pustit ženy do mého života. A ženy do svýho života na rozdíl od tebe pouštím, what the fuck? Já si mám chodím chlastat. Teďko jo, takže ses přiznal k trestnému činu. No, ale teď ne. Ani se blízko máš. No. Jsou velice blízko. Ani blízko. Hail to the king, baby. Čau, staknul, vol. Já vám nemám, nepomůžu. Ty koko, to ještě tu R9, jakou má. Ta šíberkovně zkušená. Brokovnicový kamarádi. Martin, dík za 2 měsíce, děkuju kamaráde. Skarder píše, zapínám kotka. Dáme kvady. Jako máte tak to bude dom. Rychlý, jo. Máš ho, jedno za 20 her máš větší, kdybych zvyšel. Jsi říkali dvě hry zpátky. No, 22 her, sorry. 22 her. Já jsem měl psychický problém, takže jsem v praváku vypadl a pak jsem mě zase počítal. Na mě... Brokovnicoví kamarádi, mezi tím doslova včera lomalo, ta Origin je top, to jsem neřekl nikdy. Čekáme na Skardra, až si připojí na Discord do hry. Tak to ještě stíhám cigo. Mášo, ale ty jsi říkal, že už nebudeš kouřit. No, co se stalo? No co se stalo? Mám jenom 2 cigy za den, ty vole, to je v pohodě. Ne, tak je furt rakovina. Jmenuje čistý ten chat, ty vole, 8 hodin. Mášo? To je teď. Mášo, 2 cigarety nejsou 2 krabičky. No, teď kouřím 2 cigarety za 1 Mad Monk, jsem stihl dát 2 krávy. Ha, jo, já vím, no. Pak jsme šli kupovat ještě 3. krabičku, protože jsem všechno rozdal k snapimu. No. Hlavně si čaknul 0,5-litrovýho monstra vedle CEO Medmontu. Tak já jdu na to cígo. Pojďme na Zmrdus na Discordu profilovku. Teliza. Profilovku Blackpink. Teliza, s kotičkou. Kdo to je? Liza. Jaká Liza, vždyť se žádná z nich nemenuje Liza.
Jisoo, Rose, Jenny, Lisa. No, ale to se nemenuje Lisa, ne? Ne, Laliza Manobana. Kamej, jak zná ten lore? je z Tajska a umí asi 4 jazyky nebo kolik. Jo, to jsem taky viděl v tom Netflix dokumentu. Ona to si můžu starý. Tak promiň, že jsem z Tajska Morgano, sorry. Já si jdu podívat Blackpink, jestli má pravdu. Ale to není Lisa, ona se jmenuje Lalisa. To říkám, Lalisa Manoban. Manoban? To zní jak Manban. Někdy by měla mít Manban. No je to, můžeš to startit. Je to je ta blond. Ta je nejvíc hot, no. Teď už není blond. Teď má... Uvnitř má jakby blond a z vnějšku má... Kámo, a dost, drž už hubu do prdele, ty vole, stejle z toho jsem nesvůj i já, dost, to už je prostě... Gilovče, víš co, já ti něco povím, slyšel jsi někdy o Tool? Jo, slyšel. Nepovídej. Máme rád jednu skladbu. Cože? A dost. Tady končím stejle s těma zoomerama. Je, jsou lepší jak Blackpink. Uhel pohledu. Jinak ahoj. Proč má exkluzí jakou sledovanost? Je to protože, protože je retardovaný, mluví mega rychle, dělá věci, které se líbí lidem, kteří mají rádi ty hyperaktivní projevy a doslova nikdy není offline. Jenny je nejlepší, no. Která je Jenny? Jenny je ta nejlepší. No to jsi mi to usnadnil. Kok. No tak Mariana teď poslední lágy. Mě líbil si. Koukni na ten Discord, vojte. Ha? On je... Kámo, o, co? On prostě posílá instantně všechny ty vole. Ok, já to mrdám. Kouření, lidi co říkají, že jedna max dva jsou nejhorší. Kamarádka taky kouřila jednou týdně, ale to říkala mě a dalším dvou taky. Wow. Jenny má docela jako resting bitch face, ty vole. Má. Jenny je to, co crushuješ? Hlavně ona má solo song. Vyzvala se jmenuje solo. Já zjišťuju lore, až půjdu na Blackpink koncert, true. Ty vole, ale to by musel udělat ty vole v Praze ten koncert na Letňanech, protože ty vole, u tu arena má jenom 17 000 lidí, na tohle to přijde určitě tak 50k. Oni byli, naposledy byli nejblíž v Berlíně. No, no. Tam nevím kolik mají, nevím kolik tam. Tam se velká, proletíš, no. Ne, pojdu vlakem. Co jde z Berlínu? Já nemám rád letadla. A dost! Proč už Lalisa nemá blond vlasy? Vysvětli mi to, Gilovče, explain. Protože chtěla změnu. Já nevím, oni změní vlasy docela často jako. No tak... To musí mít dovolený, ne? Ne, nemusí, to ne. Nemusí mít všechno dovolený, vole. Ne, to ne. To se ptali o nějaký, jsem viděl nějaký rozhovor a to se jich ptali a tohle prý jako to. Čo na to koukáš? Je to velký fanoušek, nejako být. Já jsem fanoušek, jo. Jsem já znám taky všechny lore o H2, ale stačí přijat budu. To je jako normální, když někdo takhle fetuje Blackpink, WTF. Bráško, je to K-pop, doslova ty vole, je proslavený absolutně nejvíc otravnýma fanouškama, hned po Tool. Ale ty urazil moji bejvalku, jo, ty vole. Můžu se přidat. Hej, ale ty to nevíš, ale Zmrdus měl na Mad Monk Party v tašce prostě album BTS. Počkej. To tam plánovali pustit. To mi neřekl. To jste tam měli dát. Jako doufal by, jako lepší by bylo, kdybyste přitáhnuli doslova bombu na tu party, jako než to no. Ale... Podá tam jeden squad. Ten to stíhne stínout, já jsem tam hrozně pomalej. To je Zmrd, ještě jeden za hradbou. Okay. Pěkně. To si ten scavenge užil, když jsou rozmrdaný. No jeden. Prostě, co to bylo za album? Dost už.
Vy jste přinesli aspoň ty vole klub sráčů Lossless, ty vole RIP DVD. Kdyby si ty aspoň přišel včas. Aha, no tak možná, no tak budu nachcanej ty vole ve 3 odpoledne už, jak ty vole ten Strejda Luky. Nebo Black Dark. Nebo jako Black Dark. To je normálně, blici, dáme si ty vole na Mad Monk Party do nosu, pořádně se napijeme. Jo jo, jasně, jasně Vojto, já na tebe počkám. Tak jo, díky Luky. Přijedu na party. Přijde ke mně blic a pojď se na to Vojto, pojď se na to. Ups, sklenička byla plná a najednou zmizla ty vole. Michale, ukáž, kde máš ty činky do píči, jdeme posilovat. No co budeme dělat, můžeme koupit loadout. Já. Šumek jim tam pošlu airstrike, myslím. Vybombarduje. Aha, on tam není, on tam šel. A jdete koupit ten loadout nebo ne? Jo, už ní, počkej. Jako bejt nadržený na ty holky je v pohodě, ale poslouchat to, to už je fakt sick. Ani ne. To je nevím, no. To je jako kdyby si řekl, bráško, že prostě vyhonit si u Alize je v pořádku, ale poslouchat to už je fakt sick, no. Podle mě prostě je to přesně opačné. No. Takhle nerespektuješ ty ženy. U Alize nedělám ani jedno. Co? Že u Alize nedělám ani jedno, protože je to mrtvý, sorry. Moje péro nikdy není mrtvý, co ještě to přijde až tak po 50. Já bychom jim vzal lampu. Můžeme vzít Helenu. Jedem, jde mi zabít. Naskákejte mi do auta, děti. Takhle nám oznámu. A kdy budou mrtví Blackpink, Bilovče? Kdy budou mrtví až přes tebou. Já tu budu. Povali někoho? Jsou v tom baráku. Tady jeden vevnitř, druhej, dva downed. Pěkná práce. Ještě jeden na schodek. Zdvihni mě! Kurva, sorry. To zvládneš. Na tomto streamu není nic zrušujícího, kromě Michala. Ty píčo, tady ta sexuální energie mezi slovenským a českým. Mášo, no. Jak by se cítil, kdyby si prostě přitáhl otci domů holku z umělecké školy? A řekl mu, tati, toto je nyní moje žena. Kýbe pokladá? Jo, to je. Ty vole, Tomáši, jsi dobrý. Nevím, jestli by se styděl on nebo já, bo. Ne Máša, aha, ona myslela jinýho Michala. Tady jsme se dostali do misunderstandment. Jsem špatně pochopil asi. Doslova by přišel se svojí otče, zklamal jsem. A tak od nás nečekaně odešel. Můžeme koupit Ghosta rovnou. Jdem. Dej to sem. Jo. Doslova by si jeho otec vypůjčil víceúčelové lano. Lano víceúčelové, 20 metrů. Židle skládací, ocelová. To je můj starter pack. Otec by byl rád, že vůbec někoho má, nemusí se o něho starat do 30. LOL! Třeba bych by brát už třeba gilovce? Ty vole, jako holka z umělecké školy, ti tady úplně grilluje. To padá, ne? Ne, tam no. Jo. On padá, on by tady, nebo není? Nevidím ho. Jdeme radši na ty, podívejte se na Supersoul, jsou 4 týmy, tam jdem. Padá dolů. To zvládne, že víte, jak je. Selfko zdarma, hovno.
No. Tomáši, ty jsi nějak dobrý, ne, kurva? Já jsem dneska hrozená, je tady. A, další tým. Na modrý, bance. Moment, teď děláme recon a jdem tam. Zabankuju. Dostal něco do armoru. Hardbeat nic. Ty mrtky mají ghosty už. Banka je nevylutěná. Jde za ní. Jo. Takže ty dveře si můžeš. Bohatý policajce, no. Jo, je, počkej, je tady v tom vchodě. 49 metrů. Já jdu ze zhora, jo. Je tady, přímo na schodech, musí být, nebo nahoře. Jo, dupe tady.